Tuhle adresu používáme jen pro výhrůžky smrti, dopisní bomby a tak dále. No jo, o tom já vím své. Poslyšte, kdybyste mi mohl dát jeho adresu nebo mu zavolat a zeptat se, jestli se tam můžu zastavit. Jasně, milej pane, udělal bych to opravdu moc rád, ale bohužel pan Strejda Rukus je opravdu hodně nemocný, strašně moc. Dostal nigerijský opičí spalničky, strašně nakažlivý, jako by internetový podvody a bomby ve slipech nebyly dost. Zasraný Nigerijci.